Magnus a Sex od Pfaffendorf na 11. místě. Je to druhý rykápko od 20. do 10. Takhle vypadaly 318. zlaťáky mezi 20. a 10. místem. 20. Mythos a DJ Cosmo, The Hymn. 19. Paul Vandek po 22 týdnech, We Are Life. 18. Aquagen Love Machine. Na 17. novinka DJ Balloon, Monster Sound. Na 16. Mabel, Don't Let Me Down. 15. DJ Company versus FM Factory a Mrazík 2000. Chystá se album FM Factory první. 14. místo Four Strings a Daytime. Na 13. novinka číslo 3 Retty a Sunrise. Na 12. Public Domain Operace Blade Bass in a Place London. 11. pro Pfaffendorf, Rytmus a Sex. A to znamená, že jsme v top 10 a hned na 10. místě je, jak tak koukám, největší postup kola. Další klubová ďaha. Druhá v pořadí od Tomase Schumachera a jeho projektu Elektrochemie LK a Spoň, která měla i videoklip a vyšla na CD singlu. Elektrochemie LK When I Rock. Na 10. místě o 11 míst nahoru po 2 týdnech. Tell me what's going on. I'm gonna make it quick, girl. I've been having sex.
D'Agostino, to je proti elektrochemii samozřejmě přímo paní Lékárníková. La Passion po 13 týdnech ještě pořád první desítce o místo dolů na devítku. Dostal jsem mimochodem krásnou hádanku SMS-kou, mi teď přišla. Jestli pak víte, jaký se lidi mají úplně nejlíp na světě? Ne jako třeba tak dobře jako Můra Slávka nebo Klára tady, který furt jim podstrojováno neustále mají, jsou úplně božsky, ale jaký lidi se mají skutečně úplně nejlíp na světě? Tak nejlíp na světě si mají sklerotici, jestli to náhodou ještě nevíte, protože na co si vzpomenou, to mají. Takovej bych chtěl být taky, teda ne sklerotik, to už jsem. Tak, jsme u 8. místa. Tam je další postup o 7 míst nahoru, takže druhej největší v tomhletom kole. O 7 fleků nahoru po 2 týdnech, minule start na 15. místě a tentokrát už v první desítce. DJ Red 5 versus DJs at Work. Dneska jsem poprvé viděl videoklip, protože teď jak nemám doma tu Vivu, tak jsem zavostali. A je to takové hezky technologické, pěkně udělaný. Je to DJ Red 5 versus DJs at Work a Rytmus a Bicí 2001. Rhythm and Drums na 8. místě. Hit paráda. Rhythm and Drums in the booming track. Rhythm and drums in the booming track. Rhythm and drums in the booming track.
Santos, jeho geniální klubovka Wembley, díky moc, svého času to bylo číslo 1 na anglické Dance Singles Chart, no a my jsme u čísla 6, které se od minulého kola nezměnilo, to znamená, že 6 zůstala stejná. Dario G a jejich fantastický comeback Dream to Me. Dream to me. To bylo 6. místo, po 4 týdnech zůstali na stejným Dario G, stejně jako minule 6, nejvýš numero 4, předtím Santos, nejvýš 3, teď na 7. No a je tady top 5, ještě předtím, než se do ní vrhneme, tak samozřejmě soutěž. Já jsem si říkal minule, že to je poměrně těžký, ale nakonec jste mě teda velmi příjemně překvapili, protože přišlo dohromady 38, abych byl přesnej, správných odpovědí. Já vám plácám. To jsem nečekal, protože zase tak lehký mi to nepřipadalo být. Ta první otázka byla, jak se jmenuje první pecka, první hit od Red 5. Neříkal jsem DJ Red 5, ale od Red 5. Ještě jsem dával takovou malou lehkou nápovědu, že to nebylo I Love You Stop, což byla první pecka, kterou od nich hrála Zlatá Praha. Ale ten úplně první hit, a dost velký to byl tenkrát hit, se jmenoval The Beat Goes. A ta druhá otázka byla, jakže se jmenoval třetí hit z alba Europop od skupiny Eiffel 65. Ještě jsem tu vyjmenovával ty první dva, Blue, Dabedy, Dabedy, a potom byl Ježišmarja, ta skleroza, jo, Move Your Body. No, fakt, že se nemají nejlíp sklerotici. A ten třetí, který jsme nehráli a který taky, já nevím, ale mě přišel nejhorší, tak ten se jmenoval Too Much of Heaven. Takže The Beat Goes a Too Much of Heaven, to byly tentokrát dvě správné odpovědi do zlaťácké soutěže.
No a kolik vás přišlo, to už jsem říkal, je to velice příjemné překvapení pro mě, teda čubrním. No a ještě bych měl říct, že ta soutěž, za chvíli uslyšíte otázky do té příští, je jako vždycky dopisovací, takže buď na fax, nebo na korespondiák, na pohled, nebo eventuálně do dopisu, na adresu Zlaťáky Hitparáda soutěž. Můžete to připojit i k hlasování, pochopitelně, Rádio Zlatá Praha, Veleslavínská 39 162 00, nebo na faxové číslo 20 61 1097. Za chvíli přijdou otázky, no a teď z těch 38 já musím vytáhnout jednoho, mám je pod stolem, takže se potopím. Tak, jsem malem zamotal do sluchátek. Byla psina, kdybych tady skončil spoutaný v drátech a bylo ticho. No a vítězem je, ještě jsem neřekl čeho, taneční ligy číslo 46 na CDčku. Skvělá je Paul Van Dyk, We Are Live, Alice DJ Celebrator, Love, Preciosa, Emergency 911, Future Breeze, Smile, DJ Dado, Where Are You, Balloon, Monster Sound, spousta dalších věcí, Pizza Boys je tam, Olele, Elektrochemie LK první, Shalm, Warp Brothers, We Will Survive, moc dobrá věc, Rety jsou tam, Sunrise. Prostě dost dobrá liga, bude z těch 40 Honzy Porubeckého, Praha 5, Sobín. Honzo, gratulujeme, cenu máš tady u nás, k nám se pro ceny chodí, takže na adresu, kterou jsem před chvílí říkal. A ještě jsou tady dvě otázky do příštího kola. Pravidla už jsem taky říkal, takže je to jasný, prostě psát na tu adresu, o který jsem mluvil, nebo eventuálně faxovat na 2061 1097, nebo připojit ke svému hlasování. Za prvé, jak se jmenuje píseň, jejíž melodický motiv se objevuje v Dance to Sunrise od Rety. Teď jsem od nich mluvil, že jsou i na té lize. Je to novinka na 13. místě. Jak se jmenuje ta píseň, jejíž melodie se objevuje v Dance to Sunrise od Rety? Nechci po vás žádný zázraky, stačí jenom název toho songu, jo? Ani kdo je jeho autorem, ani kdo to zpíval a podobně, prostě nechci. Stačí jenom název toho songu. Připomínám, teda předesílám dopředu, že to není ani Sunrise, ani Here I Am, jo? Pozor, ani jedno z toho. A za druhé, do jedné ze svých pecek si DJ Balloon vypůjčil muziku ze slavného hororu Od soumraku do úsvitu. Jaký je její název? Do jedné ze svých bomb si DJ Balloon, který už má na svém kontě 5-6 singlů určitě, maxi CD, vypůjčil muziku ze slavného hororu Od soumraku do úsvitu. Jaký je její název? To jsou dvě otázky do příštího kola, jsem na vás zvědavej tentokrát. No a my se vrhneme konečně do první pětky, to znamená, že jsme v top 5. Ještě minule to bylo stříbro a po dalším týdnu už jenom pětka o 3 místa dolů. Fragma, Every Time You Need Me.
Toro Picotto posledně bronzový na čtvrtém místě, to znamená, že úplně vepředu se děly nějaké věci, to rozhodně. Předtím pětka pro Fragmu, Every Time You Need Me, o tři místa dolů po šesti týdnech. Mauro Picotto už je mimochodem 9 týdnů v parádě a pořád ještě v první pětce. Čtyřka Proximus with Adamus. To je to, co právě dohrálo. A já tak hrozně rád rozdávám, obzvlášť když to není z mýho. Mám tady zase nějaké věcičky, které dostanou někteří z vás, kteří psali do posledních zlaťáků. Je tu Best of Zaš, pozor, na CDčku, takže všechny Zašovy pecky na jednom CD, navíc s mixem, který trvá 17 minut. Takže určitě výborný CD, sám jedno doma mám. Encore une fois, je tam Ecuador, Stay, La Primavera, Mysterious Times, Move Mania, Color the World, Adelante, Just Around the Hill, With My Own Eyes, to všechno tam je. Takže tohle Zašovo CDčko a pak ještě dvě taneční ligy číslo 640, ty poslední, kterou už jsme rozdávali vlastně na CDčku dneska jednou, tak ještě dvě kazety, Liga 46. No a poprosíme opět moji spolupracovnici, která dneska zase nějak hapruje, protože zkonstatovala, že se o ní dneska už mluvilo, tak zase bych chtěla zvednout honorář. Klára, mechanická paže, já teda nevím, čeho bych tě platil, hajse, jako jo. No takže se hoď do klidu a mákni si. Nebudu tě přemlouvat, to si nemyslí, ale... Co volej, dostala si volej, jeď. No proto. Už jsem chtěl požádat o spolupráci mechanický út Bohoušek. Hodná Klárka. Dobrý večer, milí posluchači. Zdraví vás, mechanik Záruka Klára. Sedějte, prosím. Pozor. No, ona je fakt dobrá. Já nic neřek. Děkuji, Klárko. A jdeme rozdávat. Takže z těch lidí, co psali do posledních zlaťáků, to CDčko od Zaše, Best of Zaš, vyhrává Ondra Basař, Praha 6, Dědina. A kazety taneční ligy číslo 46, dvě. Ta první bude Lucie Urbanový z Benátek nad Jizerou. Zdravím Mexiko. A ještě jedna kazeta Ligy 46, tentokrát poputuje do Stochova. Honza Galko, Stochov. No vidíte, ani to nebolelo a je rozdáno. Čeká nás ještě jeden dárek, no ale především první trojka ze 318. zlaťáků, které právě teď posloucháte. Ovšem, ještě předtím, já tady mám jednu takovou krásnou drobnost. Já jsem si pro ní musel šáhnout. Já si nejsem jistý, jestli už jsem tu ten for kdysi neříkal, ale mně přijde jako docela jako roztomilej. Nečekejte prosím vás žádnou levnou erotiku, jo. Je to prostě jenom vtip zvířecí. Jak takhle po severním pólu jednoho krásného dne putujou dva lední medvědí. Otec a syn tak jako jdou a teď houpají těma kebulema. A synek furt prudí, pořád se na něco vyptává toho táty a furt na něj něco. A tati, a nejsem já náhodou medvěd koala? A otec mu říká, prosím, kde pak, ty jsi přece lední medvěd, víc jsi celý bílej. Tak chvíli dá klid, že ho za chvíli zase ten syn. A tati, a nejsem teda medvěd panda? A ten otec na to, ale prosím tě, nejsi, ty jsi můj syn, já jsem lední medvěd, tak ty jsi taky lední medvěd. No dobře, říká synek, no jdou, že jo, s těma hlavama dopředu a to. A za chvíli zase, a nejsem tati ani medvěd grizzly. A ten otec už se naštve, už je prostě plně vytočený, povídá, už jsem ti přece řekl, že jsi lední medvěd, tak proč se furt tak blbě ptáš? A ten synek chudák s pláčem povídá, když mě je zima jako svině. Tohle je trojka. Zlaťáky, čerstvá šťáva přímo do žíly. Exploration of space. Thank you.
exploration of space. Of Space od Cosmic Gate. Po třech týdnech ještě o dvě místa vzhůru, minule to byla pětka pro 318. zlaťáky, už bronz. Numero 3 pro tento týden na Zlaté Praze Cosmic Gate a jejich zkoumání kosmu. Exploration of Space. Čeká nás už jenom první dvojka z posledních zlaťáků. No a tady uděláme dramatickou pauzičku a dáme si dárek, pochopitelně, protože drama vrcholí. Co bude číslo 1, co bude číslo 2, že jo? Ale na to teď nebudeme myslet. Já už jsem tady anonsoval, nevím, jestli to bylo přímo v servisu nebo jenom během vysílání, že System F vydali album doma v Holandsku. Nevím, jestli už nějak se objevilo i na německém trhu, ale pravděpodobně zatím ještě ne. Je to dost dobrý album, hodně dobrý, dokonce jsou tam i velice překvapivý momenty. Je tam, no, to nechám na jindy, až budeme brouzdat třeba v servísku. Už jsem dlouho ostatně nedělal výlet na žádný album, takže bychom celkem mohli, ale dneska si dáme zatím poslední vinyl, poslední pecku z tohle alba. Je to hodně podobný, dejme tomu poslední Gorilla, Tenši, ostatně jsou to taky ty samý lidi, že jo. Terry Corsten a DJ Tiesto z alba, který se jmenuje Out of the Blue, stejně jako první hit od System F, a z tohle LPčka zatím poslední Petelice. Výdech. Kdysi už to tady bylo, mám takový dojem, ale ne celý. Dneska doufám, že to vyjde až do posledního vydechnutí. Exhale, System F. Luboš Novák. We'll be right back.
vidíte. A tak jsem zrovna chtěl chválit přístroje, jak je to dneska úplně super a jak dneska na rozdíl od minulého týdne nebyla ještě ani jedna porucha. No nic. Hitparáda Rádia Zlatá Praha. Jsme na absolutní špici a je jasný, že teď se rozhoduje ovšem. Já už jsem tady minule říkal po tom, co vyhrál Jan Vandál, nebo vlastně už předtím, že vzhledem k jedné novince je vlastně úplně jasný, kdo bude příští týden ve Zlaťácích první. A představte si, že ono to zase tak jednoznačný až nebylo. Ještě předtím, než vám řeknu, co je na druhém místě, tak je tady ještě Vartelisté, celkem zajímavá tentokrát. Do první třicítky měli nejblíž ATC, YOY, El Diga úplně nahá, Dido, Hero With Me, Magic Box, Carillon, Mojo Chillin a Roxette Center of the Heart. No a tady je dvojka. No nakonec to tak dopadlo, jak jsem předpokládal, takže Jan Vandál, minule první, je na druhém místě. Ovšem, já jsem si myslel, že tam bude obrovská propast. Kdepak, tam rozhodovali tak 3-4 hlasy, 3-4 první místa. Dvojka ve zlatě pro tenhle týden, Castles in the Sky a Jan Vandál. We'll be right back.